Dámy a pánové, vítám vás u dalšího voňavého videa. V dnešním videu se srovnáme dvě letní dámské vůně. Jednu značky Hugo Boss a druhou Dolce Gabbana. Která z těchto vůní díl vydrží, která z těchto vůní se více líbí mužům, která z těchto vůní se hodí ke které ženě, která z těchto vůní je zkrátka lepší. To a mnohem více v dnešním videu, ale už žádný zdržování, jdeme na to. Jako první začneme vůní Dolce Gabbana Light Blue. Tahle vůně se vám v prvních vteřinách otevírá pomocí cedru a hned následně se vám otevírá jasmín a bílá růže a vše je zakončený citrosovým dřevem. Tahle vůně se řadí k vůním, které patří do kategorie květinová a ovocná. Tahle vůně je opravdu vůně, která je neskutečně univerzální. Tahle vůně se hodí ke komukoliv, je jedno, kolik vám je jedno, kde pracujete, je jedno, jakým způsobem se oblíkáte. Tahle vůně vás bude prezentovat jako někoho, kdo si zkrátka v tenhle den vyšel tenhle daný den zrovna užít. Tahle vůně ve vás jako v ženě bude vyvolávat pocit toho, že se zrovna procházíte po pláži a cítíte Vánec vánek oceánu, že vy jste právě královna celého tohohle oceánu. Jako druhou vůni zde máme Hugo Boss Feme. Tahle vůně stejně jako Dolce Gabbana patří do kategorie květinově ovocná vůně. Tahle vůně se nicméně už více naklání právě ke květinám. Hned vám vysvětlím proč. V prvních vteřinách se vám vůně otevírá pomocí mandarinky. Nicméně v další chvíli se vám otevírá jasmín, bulharská růže a lilie. Právě proto se mnohem více řadí k vůni, která je více květinová. A všechno v téhle vůni je zakončeno meruňkou. Tahle vůně stejně jako Dolce Gabbana, ano, dnešní srovnání je opravdu dost jednoduchý, protože jak Dolce Gabbana, tak Gugobo jsou si ve spoustě věcech podobný, je tahle vůně opravdu univerzální. Nicméně, na rozdíl od dolčího gabána, kdy už konečně nacházíme nějaký rozdíl, je tahle vůně více už ke klasickému stylu. Čili když si tuhle vůně vyberete pro letní období, tak si ji oblečete spíše k bílé košili a ke klasickým kalhotům nebo k nějaké sukni. Čili tahle vůně je už více klasická. Tahle vůně vás bude charakterizovat jako někoho, kdo se v daný sluneční den naladil tím správným způsobem, jako někoho, kdo je plný pozitivních zážitků a chce se s těmito pozitivními zážitky podělit se svým okolím a ví, že to sluníčko, které svítí na nebi, tam nesvítí dneska jenom tak a že svítí právě pro vás jako pro ženu, protože vy si chcete tenhle daný den užívat úplně naplno. Co se týče srovnání těchto dvou vůní, tak vůně srovnáváme jako vždycky podle čtyř kategorií. Ta první je univerzálnost, ta druhá je cenová kategorie, ve které se nachází, ta třetí je výdrž, kterou vůně má a ta čtvrtá je, která z těchto dvou vůní se mnohem víc líbí mužům. Co se týče univerzálnosti, tak už podle popisu těchto vůní jste možná pochopili, že Dolce Gabbana Light Blue je opravdu mnohem víc univerzální než Hugo Boss. Pokud je vám 15, hodí se k vám. Pokud vám je 30, hodí se k vám. Pokud vám je 50, stále se k vám hodí. Pokud jste si z dnešního šetníku vybrali ale něco více klasického, hodí se i k vašemu klasickému stylu. Pokud jste se rozhodli, že se půjdete teď zaběhat, hodí se k vám. Pokud jste se rozhodli, že si teď půjdete na nějakou zkoušku, ať už s vaším přítelem nebo s nějakým vaším kamarádem nebo kamarádkou, hodí se k vám. Co se týče cenové kategorie, tak v tomhle směru vyhrává Hugo Boss, protože je levnější, ale není to zas o nějakou rapidní částku. Co se týče ale výdrže, tak v tomhle směru opravdu znovu na plné čáře vyhrává Dolce Gabbana, protože Hugo Boss se rozpadá po třech maximálně čtyřech hodinách, zatímco Dolce Gabbana drží na kůži v pohodě 6 hodin. Co se týče toho, která z těchto dvou vůní se více líbí právě mužům, tak zde znovu vyhrává Dolce Gabbana. A já si myslím, že to je právě kvůli její univerzálnosti, protože díky tomu, jak je všestraná, tak každý muž si dokáže představit tu svoji vysněnou právě partnerku pod touhle vůní. Co se týče takové páté kategorie, a to je můj názor, je, že já osobně bych se z těchto dvou vůní vybral obě nedokážu vybrat, že tahle je lepší nebo tahle je lepší. Obě jsou opravdu krásné letní vůně. Jak jsem říkal, tahle je jenom trošku více klasická a tahle je opravdu velice všestraná. Proto za mě obě jsou neskutečnými krásnými vůněmi. Nicméně, co se týče našich čtyř kategorií, vyhrává Dolce Gabbana. Dámy a pánové, tohle je pro dnešek z našeho srovnávání všechno. Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte postavit like, kliknout na odběr, kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Připomínám, že 20. a 21. dubna se koná naše přednáška. Pro více informací nechávám odkaz na video, kde je právě více informací o přednášce, dolů ve videu v poznámkách. Pokud máte zájem o konzultaci, tak dolů ve videu v poznámkách jako vždycky najdete kontakty na mě. Děkuji vám za sledování videa, přeji vám krásné a vňavé zážitky, těším se na vás zase v příštím videu, zatím ahoj.